z dalšího videa a dneska tady máme další videjko a dneska se podíváme na hru Pleak INC, což je trošičku starší hra, já o tom vím, nicméně tahle ta hra je prostě superová v tom, že prostě vy si vytvoříte svůj vlastní virus, nebo bakterii, nebo prostě nějaký, jak to říct, prostě, no prostě bakterie nebo virus, jak to říct, nejde. A vlastně vaším cílem v této hře je zničit celý lidstvo na zemi. Je to zvláštní, jak to říct, jo? Ale je to tak, prostě máte, vytvoříte si nějaký svůj vlastní virus a prostě jak si ho pojmenujete, vytváříte ho, pak ho potom ještě mutujete a takhle a prostě, já myslím, že tuhle hru znáte, protože tato hra hlavně byla oblíbená na mobilech, já jsem teda sám vždycky to hrál jenom na mobilu a až teďko nedávno jsem si to právě koupil na PC a řekl jsem si ty kráso, hej, já to chci natočit, prostě je to super hra, hodně lidí to i točil, já vím, ale co se dá dělat, nicméně, já jsem se k tomu dostal až teď. Doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud jo, určitě hoďte like, pokud chcete další videjko z Pleak INC, třeba z nějakého jiného virusu nebo bakterie, tak mi to napište do komentářů a můžeme se do toho někdy dát. Samozřejmě pokud tady bude, já nevím, řekněme 300 lajků pro tuhle tu hru, bylo by to vážně super a jdeme se do toho dát. Tady si dáme main game a na začátek tady máme odemknutou jenom bakterii, bohužel. Nicméně tady potom máte virus, nějaký fungus, nějakého červa, parazita, no ježiši kriste, to je humus, dokonce nějakou biozbraň, ty kráso, a potom tady máte dokonce virus, který jakoby je, že z vás udělá třeba upíry, nebo že prostě tady něco s opicema, to je z filmu Planeta opic, že jo. Nicméně my si dneska vezmeme bakterii. A tady si potom můžeme takhle ještě tam dát nějaký geny. Jenže ty geny momentálně nemám žádný odemknutý, protože tu hru hraje perfektně poprvé, takže bohužel zatím to nejde. Nicméně dáme si normál a nazveme si ho, jak bychom mohli. Mohli bychom ho nazvat bakterie, ty kráso. No jak by to mohlo být? Co tak jako, že znám, tak většinou ty bakterie mají nějaký strašně dlouhý, divný názvy latinský, takže já se to vykašlo, prostě bude Vendely bakterie, prostě nazdar, prostě zničím celý svět, chápete to. Nicméně tady máme celou mapu a na začátek si vždycky musíme zvolit nějakou oblast, kde chceme, aby jsme jakoby začali s nákazou. Co já tak jakoby vím, tak se vždycky to nejlíp prošiřovalo třeba buď tady, a nebo prostě někde v Evropě, prostě aby se to vždycky rozšířilo od někud, kde je hodně lidí, že jo. Víte co, já to dám teda v Americe, kašleme na to, uvidíme, jak se nám bude dařit. Samozřejmě v průběhu hry vždycky musíme sbírat takovýhle bodíky, což jsou jakoby bodíky třeba DNA, nebo bodíky nějaký jiný, třeba když se to třeba někam rozšíří a takhle. Haha, třeba tohoto, to je DNAčko, když to prostě na to klikneme, tak se bereme jakoby to DNAčko, což je super. A máme potom jakoby z toho tady nějaký bodíky, které potom můžeme právě dávat do té evoluce, nebo té mutace a takhle, chápete to. Nicméně, mohli bychom si to teda nějak rozšířit, koukám, že 9 DNA pointů, jasně, takže momentálně zatím nic moc nemůžeme dávat. Tady potom máme symptomy, které potom bychom mohli, možná bychom mohli dát už nějaký. Takže to způsobuje cysty, to ne insomnia, to je, jo, že lidi jakoby, jo, že chtějí furt spát, jasně, to bychom mohli dát. No, co bychom mohli dát, nějakou blbost jim dáme, že třeba budou mít vyrážku, painful limbs, a co ještě tady máme, ability, to že můžeme třeba, jak už to je, proti teplu, že to přežije teplo, přežije to zimu a takhle prostě. Víte co, já tady dám na začátek tu insomnii, uvidíme, jak to dopadne. Koukneme na to. Koukám, teď už mám momentálně achievement, že jsem evolvnul. Super, wow. Krása. Ha, pozor, DNA point další, krása. Tady vždycky nahoře nám se ukazují takovýhle jakoby informace, co se jakoby děje ve světě, což je taky zajímavý vždycky. A třeba občas tam je jako, že prostě už zavřeli všechny možný nástupiště, víte co prostě myslím, letiště, že prostě zavřeli a podobně a je to fakt super, koukám, že máme teda 5 lidí nakažených zatím, mám 7 DNA pointů, takže bychom mohli dát třeba nějaký ten přenos. Jenže nějaký ten přenos bych chtěl třeba dát přes vodu, anebo vzduchem. Takže potřebujeme tak 9 DNA pointů, což už momentálně máme, dáme teda evolve. A máme to teda, že se to bude rozšiřovat vzduchem, což je super.
jako na začátek ten vzduch a přes tu vodu TP topka. 6 lidí zatím, protože bychom to možná mohli trošičku zrychlit. Dal jsem si trošičku rychleji ten čas, aby ubíhal. Uvidíme, jak to dopadne. Hlavně potom zároveň, když, hele, už to začíná rozšiřovat, 7 lidí zatím, tak pohoda. A když potom vlastně se to rozšíří po celém světě, tak oni vlastně celý svět začne dělat nějaký protiinfekční, nebo prostě začne prostě vytvářet lék, že jo, proti tomu viru nebo bakterii. Hele, já koukám, že mám momentálně teda 23 pointů, takže si možná to zastavíme. Takže si to rozšíříme přes vodu. A přes hmyz, přes krev, je to nám přes hmyz, to bude ještě super. No nicméně, jak se to prostě potom začne rozšiřovat, tak právě lidi začnou dělat, lidi začnou teda potom vytvářet jakoby lék a potom to už bude těžší. Pak už budeme bojovat ještě zároveň s časem, no uvidíte. Já myslím, že pokud jste tuhletu hru u někoho viděli, tak na 100% víte, o čem mluvím. Tak, 10 dalších DNA pointů, možná bychom si mohli zase něco rozšířit. Schválně, já si tady kouknu, co bychom mohli. Symptomy nějaký bychom mohli dát. Jo, kašlání. Kašlání na 100% berte, to je prostě super, že prostě rychleji se to rozšíří. Especially vulnerable. Tohle to dáme. Nauseu, to taky, to prostě, že se vám bude motat hlava, myslím, že nebo takový, jo. A dokonce i sám ten, vlastně samo občas jakoby i samo mutuje. Třeba například sneezing, to je jako kejchání a takovýhle, myslím, že je to bude ještě zajímavý. Zase trošičku zrychlím. Potřebujeme, aby se to začalo trošičku rozšiřovat do jiných států. Protože bude to pak rychlejší a lepší. Zatím teda se to nerozšířilo nikam, ale už se začíná zvětšovat počet lidí, kterých je nakažený. Už máme 40 lidí. Samozřejmě čím rychlejc se víc lidí nakazí, tím ještě rychlejc se to nakazí a pak už to začíná všechno umírat a už to je úplně krása. Nikdy v životě bych nečekal, že budu točit nějakou hru, ve které budu chtít zabít celý lidstvo. Nicméně. Budeme pokračovat dál. Berto, krása, ale už 80 lidí, za chvíličku máme první stovku. Už máme rok 2018. Hele, koukám, že momentálně jsou teda olympijské hry v Riu. Je škoda, že jsme to nedali do toho Ria. By se to rozšířilo hodně. Pak by to pejelo po celém světě, protože lidi by jeli zpátky. OK. 150 lidí. Máme 150 lidí, koukneme se, co bychom mohli rozšířit. Tohle máme... Infektivní materiál... Počkáte, vezmu tohle tu vyrážku, ta bude super. Mám 5 DNA pointů, no, tak uvidíme, co dál bude. Musíme to trošičku víc rozšířit, protože mně přijde, že to zatím jde hrozně pomalu. Hele, už jsme infikovali stovky, protože už máme přes 200 lidí. Skoro, no, 250 lidí. Už se to začíná rozšířovat rychlejc. Což je dobře. Je to dobře, už máme 300 pade lidí. Jedeme teďko docela rychle. 400. Dobrý 5 kilo už máme. To vypadá dobře. Lidi, budeme muset asi zase mutovat. Tak dáme tohleto třeba a možná bychom potom nějaký ty... No, možná něco bychom tady mohli rozšířit. OK. Zrychlíme. Jedem. 700 lidí, 700 máme už. 8, za chvilku 1000. První 1000 a... Už by se to možná mohlo rozšířit dál. 1000 máme! Yes! Jedem! Já se schválně v rychlosti kouknu ještě, kolik my potřebujeme tady na tohleto. 17 DNA pointů a 18 DNA pointů, jasně. To půjde. Věřím tomu, že nakazíme celý svět. A všechny zabijem. Pokud se mi to nepodaří, tak bohužel no. Ale jako je pravda, že občas se nám to prostě ani nemusí podařit. Koukám, že 290 lidí už je mrtvejch. Ale to teda nevím, jestli je teda mojí zásluhou, ale asi ne. Čušte na to. Mě by docela zajímalo, kde byly ty mrtví. Kde jsou ty mrtví? Počkejte chvilku.
Mně přijde, že to je asi mnou, nebo já nevím. Už jsme teda infikovali 5000 lidí. Hele, jde na point, super, 9 na point, halala. Máme to dál, jsme v Mexiku, lidi, jsme v Mexiku, krása. To se začíná užívat, yes. Cysty jsme teď momentálně mutovali, krása. Jdeme dál, pojďme. Jo, jasný. To jsou vždycky potom buď informace o světě a takhle, hele, 15 000 lidí už je infikovaných. Krásně to rozšiřujem. No ne 15, 30 lidí. Teď už jedeme po tisícovkách, skoro 10 tisícovkách jedeme vejš a vejš. Ty kráso, teď jedem dost rychle. Lidi 100 000. Jsme v Brazílii. 300 000, čuž teda to jede. Zastavit, počkat. Musíme to zastavit, zastavíme to teďko momentálně 22 DNA pointů. Takže, přes co to rozšíříme? Mohli bysme, nebo mohli bysme dát nějaký symptomy, něco. Protože za chviličku se to rozšíří strašně rychle. A nebudeme ani skoro stíhat ťukat ty pointy, jo, to znám, ty kráso. Mohli bysme dát rozšíření přes tohle. Symptomy, nemůžeme dát malou DNA pointu, dobře, jedeme dál. Rozšiřujeme to. Už jsme, jo dobře, už jsme víc infikovali než TBčko. Ty kraso, hele. Čuž ta ví, jak to je rudý. To většinou znamená to, že když na to kliknete, tak je to víc nakažených lidí, než normálních zdravých, což je super. Hele, už je to dokonce i v Africe, což je super. Pozor, ale Mexiko začíná prej s rozvojem léku, takže si musíme dát teďko pozor. Super, je to i na tom ostrově v Karibiku. Hala. Je to v Londýně, yes! Krása, teď už jenom potřebujeme, aby se to rozšířilo ještě do Evropy a jede to všude. Nebo na Antarktidu tady, nebo na Grónsko. Na Antarktidu asi ne. Na Grónsko do Islandu a takhle, to taky potřebujeme, nebo Austrálii, to taky prostě potřebujeme, tam by to mohlo taky chvilku jet. Hele. Je to tam, je to v Austrálii. Vidíte to? Už to jede, hele, už to počkej, už se začíná rozšiřovat, 25 pointů máme. Takže co bychom mohli dát? Dáme odolnost vůči chladu. Vůči teplu. To na 100% potřebujeme, protože aby jsme se dostali zase dál, že jo. Tak, rozšiřujeme. Hele, tady už letadlo taky nám letělo do Německa, takže Německo už je taky momentálně nakažený, krása, to mě se líbí. Ty kráso, hele, jedeme, čušte na to. Čušte na to, jak se to rozšiřuje všechno. 125 milionů lidí už je nakažených lidí. Hele, je to na Islandu, yes! Už jenom tady tohoto Grónsko, protože já vím, že já jsem většinou třeba skolaboval na tom, že se to nedostalo na to Grónsko, což bylo pěkně blbý. Nebo se zavřely prostě hranice a bylo to špatný. Ty krásu, máme 36 den a pojď, jdeme rychle upgradeovat. Symptomy bereme nějaký třeba... Breakdown epidemic causes large open wounds, to nechceme, serious food build... Tohle bereme. Potom bychom, tady vím, že poslední dva pointy tady jsou udělaný na to, aby prostě lidi totálně rychle umřeli. Což tam se nesmíme rychle dostat. To je na prd. Horečku. Tu dáme. Potřebuje fatal heart abnormality. To nedáme ještě, to ne. Ještě jsem teďko dal. Sensitivitu, dobře, no tak fajn, máme to. Tak jdeme dál. Teď už v podstatě nemusím ani urychlovat čas, protože teďko je to fakt strašně rychlý už samo o sobě. Becoming, no, Vendali je děsivej prej, už jsem děsivej lidi. Hele, první smrt v Brazílii. A jejda. Začíná to umírat lidi. Nesmíme ale dopustit to, aby prostě ty lidi začaly umírat rychlejc, než se nakazej. To je potom úplně na prd.
Ajaj, vital clink very fast. Pozor, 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 tak to nesmíme dopustit. Co jsme tam dali? Senzitivitu nebo co je tohoto? Horečka? Ničím jsme způsobili to, že automaticky rychle umírají. Což je hodně blbý, to nesmíme. Tohle to nemám. People in call, to jsme měli. Which can be fatal. Hele, tohle to dáme pryč. Horečku dáme pryč. Necháme to takhle, uvidíme, jak to dopadne. A najednou se to zastavilo. Lidi, takže horečku, když budete mít možnost, tak horečku nedávejte. Protože horečka je blbá v tom, že hned automaticky začnou lidi umírat. To fakt nesmíte dávat, pokud nechcete, aby začali umírat. Nicméně, dáme pomocí vody rozšiřování a tady dáme potom extrém Biro Aerosol, což je ještě rychlejší rozšiřování. To bychom měli dát a jdeme dál. Moje mají 1% léku vytvořenýho, což je docela zatím ještě fajn, ale no, nesmějí to rozšiřovat. Teď koukám se, jaký rozšiřujeme, krása, potřebujeme, je to v Rusku, krása. Už máme momentálně další achievement, krása. Musíme se rozšiřovat dál a dál. Potřebujeme do toho Gronska ale. Takže bychom mohli dát třeba abilitky jakoby na tu zimu. Jsme se evolvili krásně. Bacterial resilience, to jsme se jaký dáme. Tak jo, pokračujeme dál. Ty krásu, teď to jede. Teď jsme se dost rozšířili. Vidíte ty trasy, to je luxusní, jak vidíte ty trasy, kudy všude jakoby jede ten virus, nebo bakterie, my tam máme bakterii. Příště si dáme asi virus, pokud si ho dneska odemkneme. Jenže my si ho odemkneme jenom tím, že všechny zabijem. Což já doufám, že tak bude, že to za chvíličku bude celý červený. Ty krása, čušte na tu celou Jižní Ameriku, jak je červená. Hele, hele, pozor, tohoto je lék, jo. Začínají práce na léku, to je špatný. Musíme, když to klikneme, tak to pozastavíme. Hele, víte vy co? Je to v Rusku! Yes! Krása! 9% léku mají vytvořený a my máme 105 DNA pointů, takže to musíme zastavit. Zastavíme to tím, že tady dáme drug resistance. Rozšíříme to dál. Drug resistance máme momentálně strašných pointů, takže to můžeme na to krásně dát. Tím, že do toho takhle budeme dávat ty pointy, tak oni jim je vlastně zpomalíme tím, což je super. Bakteriální tohle to dáme a dobře, jdeme dál. Koukám, že víc lidí je nakažených na světě, než je živejch, což je super, no, než je zdravých, což je krása. DNA point. Symptoms mutated. Pozor. Na co se nám to zmutovalo? And be fatal. Pozor, tady si musíme dát pozor. Možná budou lidi umírat. Možná budou umírat. Já tady dám tohleto a pak tady ještě budeme mít nějaký pointy, takže to uvidíme. Pokračujeme dál. Lidi nám začínají umírat, pozor. A docela dost rychle, ale zatím je to v pohodě. Ještě je to v pohodě. Trošku si to zrychlíme. Fight with cure, koukám, že to docela jde, hele. Myslím si lidi, že dneska to vyhrám. Pozor. To musíme klikat, aby jsme je pozastavili, super. 25% léku je hotovo. Víte co lidi? Máme nakažený skoro celý svět. Je to tam! Jsou všichni nakažený! Yes! Máme 67 DNA pointů a víte, co se dělá v této chvíli, lidi? Víte, co se dělá? To, že dáte tohle a dáte tohle. A nebo tu druhou věc je tady. A nebo počká, dáme fever. Dáme tohle.
a pak můžeme dát tohle. To je Total Organ Failure, to je automaticky, že všichni umřou. Totálně, to je nejlepší věc, co můžete dát. Takže teďka jenom koukejte na ty mrtví. Teď na to koukejte, jak to začne růst. 4 miliony, 5 milionů, po 2 milionech to jede. Ty kráso. Jede to čím, hele, to zrychlím. Čuš na to. Ty miliony jak jedou. Už to jede. Ty kráso. Za chvilku to budou miliardy. 47% mají ale vytvořených léku, takže musíme si dát pozor. 50%. To si děláte srandu. Ale... Počkat, na co to zmutovalo? Se Isres, jasně. Potřebujeme 39 pointů, to je na prd. No, uvidíme. Pojď, zrychli. Pohoda zatím. Zatím je to v pohodě, lidi. Walking Dead Symptom Combo, cože? Takže máme jako zombíky, jo? Nice. Great Modern Smallpox, to je co je? Za chvilku máme 1 miliardu mrtvou. Ale 75% léku, to je špatný. Ty léky jedou docela rychle. My máme málo pointů, kdybychom měli dost pointů, tak bychom mohli něco vytvořit, ještě jako by mohli, bychom nějak zmutovat, bylo by to daleko lepší. Čuž tady do 12% mrtvejch, to je, my jsme to strašně rychle rozmnožili, ale teď je problém to, že oni neumírají ty lidi, máme 5 milionů lidí mrtvejch. Ne, 1 miliarda lidí. Turecko se zhroutilo, super, ale máme lék. Jsme v hajzlu. Jsme v hajzlu. Doháje, to si děláte srandu ze mě. To bylo tak napínavý, ale... 1 miliarda lidí mrtvejch. Ale vyléčili to. To jsou hajzlové. To jsou hajzlové, počkat, já se schválně kouknu. Nemáme virus. Nevím, jak si ho mám odemknout potom. Počkat. No, furt bakterii. Já musím, musím vyhrát hru za bakterii. Aj boha. Nicméně lidi, já myslím, že pro dnešní videjko by to bylo všechno. Je to velká škoda, že jsme to teda nevyhráli. A doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, hoďte like, pokud chcete pokračování z této hry příště za virus, tak to napište dolů do komentářů a hoďte like. Díky moc. Nicméně, to bude všechno. Uvidíme se někdy příště a čus.